Dobrý den, prosím, posaďte se, odložte si tady vaše jméno, vaše příjmení, vaše rodné číslo. Dobrý den, číslo úpisné, smrvací. S čím, co vás trápí, s čím přicházíte? Trpí ještě někdo od vás rodiny na podobnou nemoc? Alergie, léky? Tak, teď se vás poslechnu, takže prosím, posaďte se. Bude to velice rychle. Tady. Už jim diagnozu, takže diagnoza je následující. Teď ještě udělám jednu vyšetření, podívejte se na mě, vtipné oko, tak výborně, výborně na mé druhé oko, výborně. Teď prosím, natáhněte ruku před sebe, pravou ruku před sebe, tak já vás trochu klepnu, natáhněte levou ruku před sebe, levou ruku, já vás trochu klepnu, koleno, prosím, druhé koleno, teď vám napíšu léky, tady je váš recept. A teď vám musím dát injekci, takže trochu to zabolí. Prosím, vyhrňte si rukáv, tak vyhrňu. Výborně, injekci. A injekci. Tak, to bychom měli. Teď vás poprosím, pojďte dál. Dobrý den, vítejte v oční optice. Prosím, posaďte se, podívejte se na mě, tak na dívce to zvedlo, dívejte se na to světlo, chceme rozšířit oči, přesně tak to chceme. Tak, teďka se podívejte do pozadí a na mě se dívejte, na mě, na můj nos, na mé oko, na mé druhé oko, na můj nos, výborně, dívejte na můj nos, na mrty, do pozadí, na mrty, výborně, sledujte tenhle prst, výborně. A teď řekněte, kdy ty prsty opustí obrazovku, jo? Řekněte ty prsty, výborně. Ještě jednou, výborně. Tak, teďka chci, abyste sledovali můj prst, takže dívejte se na můj prst. Co dělá za tvar? Je to osmička. Co dělá teďka za tvar? Je to čtverec. Je to větička a teď spirála. Výborně. Takže věřili jsme vaši oci. Oči máte tolik dioptrii na pravém a tolik dioptrii na levém oku. Máme tady několik druhů, z kterých si můžete vybrat. Máme tady tyto černé obroučky, kulaté černé obroučky Harry Potter Vibes. Potom tady máme tyhle obroučky, které nejsou tak kulaté, jako tady dělali předtím. Potom tady máme speciální brýle. Takové trochu hippies, líbí se. A potom tady máme poslední možnost, tohle spíš Harry Potter Vibes, tyhle brýle. Takže, které z těchto se vám líbí, máme tady čtyři druhé brýle, které se vám líbí, vyberte si tři, dva, jedna, teď výborně. Pošlu vás dál, prosím tady. Dobrý den, prosím, pojďte sem, pojďte blíž k mým k recepci. Víte, to jste vlastní přece. Máte domluvenou schůzku, na jméno, sami, s opravdem. Výborně. Takže máme tu několik procedur. Buď můžeme udělat napařování obličeje, korejskou masáž, můžeme udělat čínskou masáž, můžeme udělat japonskou masáž, máme tady taky japonské lázně, jsme hodně zaměření na asijské lázně, máme tady finské i saunování, máme tady spoustu dalších možností, které pro vás můžu zvolit. Přejete si něco z toho? Výborně, pustíme se hnedka do toho. Takže nejdříve prosím, učušovám vaše vlasy. Rovnou na recepci. Takže tak výborně, teďka prosím, nehybíte se, napaříme váš obličej, takže potřebuji trochu navlhčit, takže sprejneme tady, a ještě na vaše ruce, prosím ruce, tady, a tady, tak výborně, teďka to všechno rozčistíme. Se říká masáž pomocí hřebínku, to existuje, je to léčit metoda, že masírujeme pomocí hřebínku vaši ruce. A teďka půjdeme na vaši obličej, tuhle hubku, a všechno třem se, teď uděláme ještě masáž, uděláme liftingovou masáž, teď budeme masírovat takhle, budeme masírovat takhle tělo, spánky nahoru a teď krk směrem nahoru. Tak, teď vám ještě upravím vlasy, protože se trochu rozsuchení. To stěším. Tak a to je všechno. Děkuji. Dobrý den, můžu.
vám pomoci nebo se jenom díváte. Pomůžu vám vybrat něco, hledáte v našem Zverimaxu. Hračku pro pejska. Jak jste tady? Jaké to plomeno? Kolik váží? Co konkrétně hledáte? Máme tu aportovací pomůcky, balonky, máme tu slingshoty, které nemusíte házet, pokud neumíte házet moc daleko. Potom tu máme přetahovadla, máme tu kousadla, máme tu pomůcky, máme tu spoustu možností. Takže co si toho si přejete? Nevíte? Ukážu vám. Takže máme tady tenhle speciální balonek, který je měkký, měkký, pružný. Je to výborné pro psy, kteří rádi běhají, aportují a zároveň přetahují, protože mu to můžete hodit, on se to kotoulá, přetakulete a potom se tím můžete i přetahovat, je to opravdu pevné, to jste nerozkouše. Tohle, dobře, možná potom tady máme klasickou kostičku, která je dobrá jak na kousání, tak na aportování, můžete hodit, je to zkoumí, oni povinné se čichněte, oh, krásně, že? Takže potom tady máme další, tohle dinosaurus, který píská. Psi mají rádi pískací věci, tedy kteří. Tohle je dinosaurus, je speciálně pro štěňátka, má malý otvor, kam si může srdit čumáček. Ten to dostaneme, je to dostaneme. Potom tady máme klasické přetahovadla, máme ve dvou barvách, buď to máme bílo, modro, tmavě, světle, modro, modré, nebo tady máme žluto, modro, růžové. Takže buď tohle přetahovadla, písek, ne, a nebo tohle přetahovadla. Máme i ve větších velikostech, takže co z toho si budete přát? Tohle, tohle, nebo tohle, nebo tohle. Zabalím vám to, výborně. Pomůcky k tomu máte zdarma. Nákupu na 500, výborně, takže tohle, to je ono, tačku, prosím. Vypadáte trochu vystresovaní, proto jste zabloudili do našeho antistresového obchodu, je tak? Výborně, můžu vám nabídnout několik antistresových hraček, které tady máme. Takže vám dejte na balonek, který se dá zatlačovat. A když ho smačkáte, ty kuličky vezmou zpátky. Je to simulace uhlíkové folie, máme ho moc rádi, je to velice dobré. Takže to tady máme dál. I potom fidget spinner určitě znáte, je to trochu přežité, točí se, je to hezké, že jo, točí se moc dlouho. Dobře, takže máme tady tenhle barevný, nebo máme klasický černý fidget spinner. Ano, je to tak. Potom tady máme hacky sack, znáte hacky sack, už to jsem hala, můžete ho mačkat, dělá to dobré zvuky, je takový výborný nahraní pro stresnuté lidi, je takový ideální namačkání třeba do vlaku, když cestujete, nebo když trpíte na karpální tunel, potom je to ideální hračka pro vás, můžete s ním pohazovat, můžete s tím vyprastit slobivé děti, pokud vás nějaké slobí. Tohle je antistresová kostka, nekonečná kostka, která se pořád překlapuje, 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 pořád si říká nekonečná kostka. Tohle je velice satisfying hračka. Potom tady máme tohle. Co se tady vtlačí, je to další simulace uhlíkové folie, co tady barvy, můžete si u toho vyjmenovat barvy, správně jako vyškodce. Tak, máme tady fialovou, modrou, zelenou, žlutou, oranžovou, červenou vtlačit a potom je můžete se vtlačovat na zpátek, můžete vytvořit různé obrace a můžete si tím takhle hrát. Máte zájem o něco z toho? Máme tady balonek, máme tady dva fidget spinnery. Dva fidget spinnery, potom tady máme nějaký sak, který si můžete pohazovat za různé věci, nekonečnou kostku. A tohle kolečko vtlačovat. Máte něco z toho přát? Výborně, protože všechno vám představí, vám to, že máte. Tak.